Zlatém parníku. Za mixem Radka Stratilová a nečekaný Olda Nussberger. Záznam na DJ. Záznam na DJ. Zeptat našeho barmana, kamaráda Davida, co říkáš na Zlatou Prahu? Super, kalíme! Davide, poslouchal jsi Zlatou Prahu, když hrála, nebo když běžela v těch 90. letech? No tak samozřejmě. Já si pamatuju, no, 90. to úplně nebyly. Já jsem do teda přišel 2001, začal jsem studovat vejšku. V okamžiku, kdy jsem naledil Zlatku, čistě náhodou. V tu chvíli jsem viděl, už nepřeladit. Mě to hudebně nasměrovalo. Mě to pomohlo v trencu a tak. Já se tě zeptám, takže jsi rád za Zlatou Prahu, která teďka se znovu obnovila a opět vysílá. Já jsem za to moc rád. Zlatá Praha tady měla svoje místo a jsem rád, že se sem vrátila zpátky. Takže musíš říct, že Zlatá Praha opravdu skutečně opravdové taneční rádio. Zlatá Praha je nejlepší. A Dance Radio se může jít zahrabat. A další otázka bude, kdy Zlatou Prahu posloucháš a jak často, nebo koho máš nejoblíbenějších moderátorů Zlaté Prahy? Tak, navázal jsem tak nějak na tu starší Zlatou Prahu, takže klasika Luboš, ano. No, o víkendech se snaží poslouchat Peťana, občas Martyho a tak. Přátelé, teďka tady s náma je náš kolega, kamarád Martin, my tady děláme takový menší video. Takový video do Zlatý Prahy, víš co? Takže teď tě naši posluchači můžou slyšet na Zlatý Praze, Martine. Tak já tam jsem poměrně často. A to je kdy? Všichni odpolední Zlatomix, každou středu 15 a 18. A samozřejmě písničky na přání úterý, čtvrtek od 16 do 18 hodin. Výborně. Já se ještě zeptám našeho barmana a spolubarmana kamaráda Davida, koho má nejradši z moderátorů Zlatý Prahy, Davide? No tak Luboše, nebudu lhát, že? A je to ještě někdo jiný než Luboš? Neříkej Petr Molík. Jo, tak říkám. Vlastně taky, že? A vůbec všichni. Dobrý přátelé, my to nebudeme nějak zdržovat. Mějte se nádherně. Užívejte si se Zlatou Prahou. Uslyšíme se na www.zlatapraha.cz. A nezapomeňte, že Zlatá Praha víc než rádio a se mnou se můžete slyšet každé víkendové spoledne mezi 15 a 18 pořadu odpolední koktejl. A jinak další parník Zlatý Prahy vyplouvá 22. června s Lubošem. Ahoj! Kalíme!